Raz, dva. Tak borci. Borkyně hlavně, borky, jako jo, protože dívá se tím dál tím víc dolek. Tak, na četný jako milion žádostí, ale to máme z čepicu, že jo. Když jsem to už kolikrát říkal, tak každýho zajímá dipování a boostromání, jo, co, a jak se dělá. Že vám to teď ukážu. Uděláme si mnohonásobně levnější booster, než koupíte v krámě. Nebo dip, to už je jedno. Takže tomu říká jinak. A uděláme si ho daleko atraktivnější a daleko levnější. Co potřebujeme, jsou tři základní ingredience. To je glycerol. Tohle je 6-litrovka z Krmela Hulín, asi 50 Kč litr. No, pak potřebujeme buď škrob a v krajním případě puding. Jo, taky věci to patří k sobě. A pak potřebujeme esenci. Jo, vzal jsem prostě tu největší levnou, nebo nej, jsem radlavější esenci, co existuje, a to je kyselina máselná. Oni tomu říkají, jakoby, že jako tajná zbraň, pičově, jo, prostě smrdí to, jak smrdí to přesně jako bolavý nohy, jo, prostě, ale jako dobrý. Tak jdeme na to, a potřebujeme nějaký krabičky, do kterých to dáme, jo, prostě. A teďko rozlišujeme, jestli si boostrujeme chytací koule, anebo jestli si boostrujeme nebo děláme dipy na ty, za kterýma krmíme. Já za, v mém případě to dělám tak, že prostě ty, na který chytám, tady bych se ještě měl pustit do kamery, dobrý, ještě jedna kamera, jo. Ty, na který chytám tyhle koule, tak ty já prostě nějakým způsobem jak moc neboostruju, nedávám do nich žádný velký přísady a nějakým způsobem s tím moc neblbnu. Protože na ty chytací to už je potom jiná liga. No, prostě. Vždycky krmím s těma jakoby dobrýma, chytám hlavně, jako jak mě znáte, ne, jako buď s velmixem, anebo s mýma koulema. Ty vole, to se vždycky odevře ozonová díra, když tohle odevřu. A to jsou ty moje koule, které jsou prostě v receptuře na bázi tým, no, šrtů a na bázi krupice. Jo, a zhruba třetina v tom jsou atraktory a další moučky. No nic, no. Tak čím? Pokud chceme boostrovat koule, jo, prostě, tak tady máme decovou odměrku. Prostě chtěl jsem dneska koupit sklení lahvičky, nemám ve sklení lahvičku. Tak dobrý, začneme glycerolem. Nalijeme tam cca deci glycerolu. Tenhle ten má maličko zmíchaný s kyselinou mravenčí, kdy na tuhle tu 5-litrovku jsem dal těchhle panáků jsem dal 3, jo, což je 0,4 decilitru, jo, dobrý. A tím pádem máme konzervant, jo. Takže dobrý. Uklidím glycerol, jo, prostě. Je to ten krmnej, ten levnej, nepoužívám ten ostrej, jo. A proč říkám glycerol? Protože máme glycerol, který je prostě nějakým způsobem. Tak tohle z toho, teďko máme asi decinu. A je to skvělý nosič vůní. Je to skvělý nosič esencí. Nacusá se do těch koulí a drží jako kráva, jo, prostě. Nerozpouští PVA a de facto je to i lehký konzervant. Samozřejmě nedílnou součástí mého natáčení je pardon, pivobrání, takže jako Akedek jako kelímek, to je australský CDC. A valíme. Takže to máme tohle. A máme tady ten obyčejný
obyčejný škrob, jo. Je tady v týhle namíchané jen takové tak trošku, jo. Dáme ho stranou, 25 korun, jo. Prostě litr 50 korun glycerolu, takže v tomhle je za 5 korun glycerolu. 5 korun glycerolu a v tomhle je tak za 4 koruny to. Na 4 koruny škrobu. Tak, a tady máme, jak ty říkají, to je jednou zbraň, jo. Tyhle smrdí to jak bolavá noha, jo. A máme ideální injekční stříkačku. Takže si z toho natáhneme 5 kubíků. Ty vole, budu muset pak všechno vyhodit tady, vole. Ty krása. Je masakr, vole. Zavřeme, vole, tady už se teď nedá vydržet, jo. A máme tam zhruba pičo. Musím hrdět všecko. Máme tam zhruba 5 kubíků, 5 ml týdlenství esence. A jestli to je skopex, jestli to je oliheň, jestli to je jahoda, to vyjde plus minus na stejno. Jo? Takže přidáme ho do glycerolu. Ty vole, to je jedlý, vole. Trošku natáhneme glycerolu do stříkačky. A zase o tom zpátky, ještě to uděláme jednou. Tak, dobrý. Ty vole, to je puch. Tak, promícháme. A v tuhle chvíli, tímto jednoduchým způsobem, to znamená ostrá esence, to je zhruba kilo, a to, co jsem do ní natáhl, je zhruba 5 korun. Jo, možná 10, to už je jedno. To už nehraje takovou roli, ty vole, to je smrad, vole. A to musím utřít nejdřív, nebo se tu poblivu, vole. Doufám, že mi to nesežeru psy, vole. Dobrý, tak. Takže tohle v krámě, v tuhle chvíli, když to ještě bude hezky nabarvený a budete mít nějakou pěknou krabičku, tak vám prodají prostě, jak se tomu, jak oni tomu říkají, vole. Vyzutej tonda a podobný, jo, prostě. Ale prodávají to za 2 kila. A my tu máme za 20. Dejme tomu, dobrý. Takže tu máme tohle, jo. To je jedna věc, jo. Pokud tohle zředíme, kdy tohle dáme do půl litru, tak s tím můžeme řešit do půl litru glycerolu nebo do litru, tak s tím potom můžeme ty koule, na který nadíme, tam dát, jo, ale já to moc nedělám, protože si myslím, že to není úplně důležitý. No, prostě, tak, zavřeme do panáka, padá mi to všude, a máme hotový dip, booster a já nevím, co tu základní směs na koule, na který chytáme, a teďko, vemu si tady jeden starý prostě zařízený už vyčpělý velmix. Oni nemají moc rádi tyhle ty koule, nemají moc rádi boostrování od dekáče, ale byl mi porazen, není to můj nápad, jeden způsob, takže otevřu si tady ten, no jak se to jmenuje, škrob, pokud mi to zůstávalo, vydám binzetu. A teďko vlastně vemu boilisa, namočím ho do dipu, dám ho do škrobu, zamíchám, on se mi hezky pobalí jak řízek, jo, znovu udělám, a tak můžete dělat do té doby, dokud vás to nějak baví, jo. A máte na tom teďko nacucáno na té kouli, takhle máte nacucáno kilometr bordelu, který když pak hodíte do vody, když to nechá ještě zaschnout, tak se na tom udělá šlem, který potom pěkně na té kouli drží a pomalu se rozpouští. To je jedna možnost. Jo. Druhá možnost je ta, že si prostě vemu
další krabičku, dejme tomu tuhle. To už je jedno. Tybole, to je. Jsem je v kafilérii tady dneska. A dám, vysypu si pár velmixů. Nebo jakýkoliv jiných bojlísů. Ten velmix je akorát trošku náchylný. Dobrý. Náchylek, tomu se rychle rozpadá. A teďko, tady mám koule. Tady mám koule, jo, prostě. Přiliju trošku tohohle ostrýho dipu. Ten si jako proč se tu zavřu, nebo se tu pobliju. A přisypu do toho škrob. Jo, můžu dát i víc, jo. A teď to celý promíchám. Můžu tam přisypat toho škrobu i daleko víc, protože on se jakoby do toho, on to jakoby obalí a zatáhne, jo. Tenhle pytlík si docela pekoro, kdyby náhodou. Tak jo. A máme hotovo. On se jakoby ten škrob to obalí, nacucá a ve vodě to pak bude dělat velkou parádu, jo. Pokud chceme jako ještě se ho tam přidám. Pokud chceme to ještě maličko vylepšit, ale bavíme se teď o masových koulích jako takových. Tak, tady máme, jak to říkají, tajemství kaprářů, jo, hovno, je to belachan. Jo, koupíte ho v rybářských prodejnách, nebo kembrolín máme taky. A jsou to fermentované krevety, jo. Není to žádný, jako mít nic extra, je to prostě belachan. A k tomu potřebujeme tady struhadlo, že jo. A trošku si ho prostě do tohohle, do týhletý sračky nastrouháme. Nemoc. Jinak, kdybyste si na lodě dělali polívku, jo, čínskou, tak to do toho patří taky, jo. Tak to, ty králo, to ještě hoší, vole. A tyhle koule, jak jsou takhle, tak je máte prostě nadipovaný, nabůstrovaný. Klidně nechte na sluníčku, ať se to do toho zasere, protože on to je trošku konzervant, jo, prostě. A máte prostě vystaráno s koulema a s boostrama a s dipama. Jak říkám, a co ještě můžeme přidat, co jako funguje, co mám jakoby, tyhle, to je puch. Tyhle, to se tu dneska nevyspím, vole, to točím doma, vole. Dobrý, máme tekutý játra. Tekutý játra, vys moje video. A když to přidáme tekutý játra, tak máme skvělý chytací koule. Dobrý. Ono se to do těch koulí pěkně natáhne a máme vyřešeno. Tak. A teď bych doporučoval tohle doma nenechávat. Nebo vás manželka zabije, jako jo, prostě. No, takže máme. Co potřebujeme, ještě jednou zopakuju, jo? Kdyby nedej bože bylo potřeba. Takže potřebujeme glycerol. To je hlavní složka, která nosí vůně a předává vůně. A potřebujeme potom nějakou esenci, ze kterou to smícháme. Aby se nám na tom udělal, teď už více potřebujeme, ale pokud chceme, aby se nám na to udělal šlem, tak potřebujeme škrob, anebo potřebujeme puding. Velmi dobrá závodní směs, takže tímhle s tím to jakoby ještě obalíme, uděláme na tom takový jakoby obal a ono se to z toho bude postupně uvolňovat, úplně v klidu, jo, prostě. No a teď máme třeba tady masový koule, tohle je Bohumila Kuny, jo. Bohumila Kuna Fishing, jo. To byl pěkně nadipovaný, nabůstrovaný, jo, prostě. Tak, to je tohle. A máme v tom teda ještě to. Jenže, potřebujeme, já tak chytám na plovky, takže potřebujeme plovky nějaký, takže mám tady dvě plovky, jedny mám navoněný Monster Crabem a jedny mám tady navoněný, kým, jak se to jmenuje, Kopexem.
Jo, prostě navoněný taky, jako podobně, jo. Takže, když mám masovku s mradlavou, tak ní vždycky dávám skopek co sladkýho. A když mám naopak sladkou kouli s kopexovou, tak ní dávám masovou, jo, jestli mám moce kraba, nebo to už je úplně jedno. A co se týká plovek, kupuju si vždycky na sezónu jedno balení. Většinou tohle mám dokonce, hele, já mám dokonce Carp Service Václavík, jo. A předtím jsem měl toho, ale Mivardy. A předtím jsem měl dokonce ještě Basefish a tak, ale prostě je to jedno. Kupuju neutrální koule a do těch si naliju téměř čistý esence a jak ji vytáhnu z vody, tak ji nechám oschnout, tu plovku dám jinou a tuhle z toho až oschne, tak ji zase zpátky nám do té esence mám vystaráno. No a tady mám moje koule vlastně, které už jsem vám ukazoval. Jsou taky jakoby šišato, ale všelijaký. A to na ty jsou ty největší ryby, jako jo, prostě. To je samý šrot, pšenica, soja, trošku tam je jakoby krevní moučky a masový moučky, jo. To je v pohodě. No a jak mám tohle z toho a je to zalitý játrama, ryby se prostě můžou posrat. Jo, to je celý, jo, na tom nic jako není, jako jo, prostě. Takže to jsou moje receptury. Teď si tu z toho pobliju musím někam odnést, někam na zahradu, protože už tak se mi dělá na barákem ozenová díra. No a to je tak jako, říkám, všichni se ptali prostě na boostry, jaké dělám, jak říkám, glycerol, esence. To je úplně základ. Tu sílu si můžete zvolit prostě a když ještě prostě potřebuji konzervant, tak do litru glycerolu dám tohodle malýho panáka, ten 0,4 kyseliny mravenčí, tam mám bezvaný konzervant, s tím, že litr glycerolu stojí pade, tenhle ten panák kyseliny mravenčí stojí 10 korun, tak máte za 60 korun litr konzervantu, jo, prostě. A nemusíte s tím vůbec nic dělat, jo, prostě. Jinak se samozřejmě můžete koupit na trhu a stojí mezi 150 a 200 korunama ta litrovka, jo, ale jako, prostě mě to funguje, mě to drží a tak dále, takže říkám, že to máme dnešní video, počítám, že teď ho prdnu, teď ho trošku postříhám, dám ho na internet a bude v sobotu o 10 hodin, takže se užívejte, co budete potřebovat prostě a hele, jak se nám tu pěkně v tom válej ty koule. Jo, prostě ty už jsou stuhlý v tom, jako jo, prostě. Ono je to jako drží ten škrob, jo, prostě. A ten pak uvolňuje všechny ty esence, jo, prostě, no, takže. Tak máme ty krávo, jsme rád jíchat, vole. No, žakle. No. Takže to je, říkám, samostatné video udělané jako mým dipům a mým esencím, protože vím, že všichni se mě na to dokola ptají, všichni prostě chtějí vědět co a jak. A já jim to prostě chci ukázat, protože já, jak jsem řekl, do hrobu si to nevezmu. Budu rád, když se vám zlevní rybolov, když prostě vám bude fungovat, jako to funguje mně. No a je to. Ale díky za sledování, díky za podporu. Jsem rád, když vám to pomůže. A budu rád, když vám to bude fungovat, ale borky, borkyně, mějte se, držím palce, ať to jezdí. Napište mi do mailu na Facebook, Bohumilku na Fishing, nebo na Instagram, Bohumilku na, a nebo na, nebo do komentů na YouTube. A budu rád, když budete odebírat, sdílet a budu další videa. No, zase. Témat je milion, takže jsem na to zvědavej. Čus bus, autobus, ale čau, ahoj.